Já děkuju za představení, děkuju za pozvání. A já tady budu mluvit o něčem, co je hodně technologický a trošku mě tisový, zejména ve srovnání s mými předchozími kolegy, kteří tady mluvili. A z toho důvodu se trošku zeptám, abych si udělal představu, už asi všichni víte, ale já se tady bohužel předchozí práci jako včera, dneska nebyl. Abych měl představu, s kým mluvím a jak moc mám jít určitým směrem. A dělím si takové tři skupinky, řekněme lidi, kteří jsou kartografové, geografové, a to IT je pro ně nějaký ten nástroj. Pak skupinka, kteří jsou IT lidi a ti geografové jsou pro ně ti zákazníci. A pak nějací lidi, co je pro ně prostě geografie jenom hobby. No. Zkusme se nějak zakategorizovat, abych mě představit. Tak kdo je tady geograf a IT je pro ně jenom nástroj? Bude těžký. Kdo je tady IT člověk a geografové jsou pro ně zákazníci? V pohodě. Samozřejmě nejsou to distinktní množiny, že to je v pohodě. A kdo je tady vyloženě hobby gisař? To je taky pěkný. Super. Tak, proč se na to všechno ptávám? My jsme samozřejmě technologická firma, já jsem člověk s IT vzděláním, GIS je něco, kde já jsem uživatel. Jsem uživatel GISu a nejsem expert na GIS. A proč možná má význam tady o tomhle mluvit? Proč tady má význam mluvit o mobilních technologiích? Prostě jednoduše proto, že ty mobilní technologie se nám trošku vetřely tady do toho našeho jinak pěkného světa. A ty mobilní technologie hrají ve dvou důležitých use case v kontextu GISu. Jednak je to sběr dat. To znamená, používám nějaký mobilní zařízení pro to, abych data pozbíral a někde je později využil. A druhá je to samozřejmě zobrazování těch dat. To znamená, mám naopak někde nějaká pěkná geografická data a chci je na těch mobilních zařízeních zobrazit, což mi dává smysl zejména, když stojím někde na poli a mám to zařízení v ruce. Ta mobilita s tím nějak pěkně souvisí a to bude asi důvod, proč mě jako pozval, protože prostě ty mobilní zařízení, chceme nebo ne, těch ISů se nám nějakým způsobem tímhle vetřelo, takže se vetřeli všude jinde. A ta moje přednáška bude technologická a ten GISový use case je něco, co bych jako chtěl dodat. Na druhé straně udělám to trošku interaktivnější. Já zase na druhé straně bych rád od vás slyšel, kde si myslíte, že obecně ten GISový use case je. To znamená, pokud někdo vás někoho něco napadne a nemusí to být jenom dotaz, může to být třeba poznámka, může to být kritika, může to být nápad, řekněte to hned, nebo zvedněte nějakou ruku, nebo nějak to zapříčte, nebo mějte nějaký zvuk nebo něco, abych prostě věděl. A bavme se o tom. Máme čas, takže mě samozřejmě z pohledu naší firmy, která tohleto řešení nabízí i nějakého enterpriseu, to znamená i firma, jako jsou banky, což je nějakého relativního GISu, tak to samozřejmě ty GISový use case nás zajímají. Takže když budete mít nápad, já ho moc rád uslyším a je to pro mě zase jako něco pěkného, co bych si mohl dnes já. Tak, hned začít začnu. Jinak já dělám tu solution architekta, to znamená, jsem člověk, který dělá technické věci a trošku mluví taky na ty zákazníky, trošku pomáhá těm, co prodávají ty naše technologie, těm zákazníkům s tím, jak s těma technickými věcmi a tak různě. Tak, k té mobilní platformě. Možná ještě nezačnu, tak si zapojím tady ukazovat, nebude to druhý. Možná se přepínat slidy. To je krátké představení. Je tady někdo, kdo nikdy neslyšel, neviděl tady toho kluka s tím červeným pohoukem, kterou nikdo s ním neslyšel v internetu. A nestýďte se, to spíš jako pro mě důvod, proč to trošku ukážu vysvětlit. Je někdo takový? Ptá se, že snad ne, úplně. Jo, pán se bude, super, super. Red Hat je technologická firma, je to open sourceová firma. Celkem hrdě říkáme, že jsme jednička open sourceu. Což je opravdu pravda, jsme největší firma, která dělá čistě open source. Nějaký data nepříliš zajímavý, máme nějakých dnes už 9 tisíc lidí, to je staré číslo. Co je zajímavé, z těch 9 tisíc lidí máme 900 lidí v Brně a je to největší pobočka jako na světě. Což je celkem zajímavý, protože prostě těch věcí tady děláme hodně a lidí tady jsou hodně. Teď jsou nějaký finance věci, to nás ještě tak jako nebere.
možná se dobrý říct, že jsme poměrně mladá firma. A se podíváme, founded 1993, reálně nějakým významnějším hráčem se stáváme tak někde na 1035. Tak, co je trošku zajímavější, jsme, jak jsem říkal, open sourceová firma, to znamená, děláme čistě open source věci, buď open sourceujeme ve smyslu, že vezmeme komunitní projekt, děláme něco, čemu říkáme si open source katalyst, ten důvod, jak to funguje, my vezmeme věci, které jsou komunitní, takhle, víš všichni, jak funguje open source, je tady někdo, kdo moc, jakoby, kromě toho, že to je otevřený kód, nezná ten open sourceový koncept? Asi ne. A jenom zhrnu, protože vy to určitě znáte v kontextu třeba OpenStreetMap, takovýchhle věcí. To open source jde o to, že vidím nějaký software, který je otevřený a je otevřený kód, to znamená, že lidi všichni vidí, kdokoliv pomůže vzít něco s ním dělat. A pokud on vezme něco s ním dělá, tak to, co na něm vyrobí, dává dál zase nějakým způsobem jako open source. To znamená, je to taková trošku levičácká idea, ale jako pěkně funguje. A my fungujeme čistě na tomhle. A fungujeme tím způsobem, že, no a teďka otázka, když tohle všechno zadarmo, to jenom prosím, jak vlastně se na tom dělají peníze. My fungujeme tak, že bereme ty open source projekty, to znamená, bereme věci, které jsou s tím otevřeným kódem, nějakým způsobem je stabilizujeme, integrujeme je dohromady, dáváme k ním různé věci okolo, které samozřejmě zase dáme ven jako open source, a nabízíme služby k tomu open source. Samozřejmě open source se neprodává, open source je všech. Takže my nabízíme nějaké služby, to znamená nabízíme support, tak pomáháme ty řešení stavět a tak dále a tak dále. No. Takže tady je spousta nějakých open sourceových projektů, to říká něco asi víc lidem z toho IT světa. Jsou to věci, které jsou komunitní, to znamená, my pracujeme primárně s tou komunitou, komunita vyrobí nějaký software, my ho vezmeme, nějakým způsobem ho packageujeme, přidáváme, integrujeme technologie dohromady. Nabízíme to jako produkt, který zákazníkovi dáme zadarmo, co mu prodáme soustředí k tomu produktu. No? To znamená, myslím si, že děláme něco jako pěknýho, na rozdíl od takových některých firm, který něco vezmou, teď to jakoby schovávají někde ve sklepě to kutí a snaží se to prodat za co nejvíc peněz v krabici. Myslím si, že děláme jako dobrou věc, že prostě pomáháme trošičku té komunitě, aby budovala něco, co v podstatě má jako k dispozici. Tak, konec řeší o nás. Budeme se bavit o tom mobile. A co tady budu mluvit, dělám nějakou motivaci k těm mobilním věcem, představím tu mobilní aplikační platformu, ukážu nějaké případové studie, což se budu snažit, aby byly věci, které jsou orientované tím geografickým výsovým směrem trošku, a ukážu nějaký demo, který si myslím, že ukáže třeba, jak to může dávat smysl, ty mobilní technologie, zejména v oblasti sběru dat, protože si myslím, že to je něco, protože jsem z toho open sourceového světa, tak já trošičku věřím, když jsou tady ty státní vlastněný firmama, vlastněný geografický data otevřený. Já z takového svého trošku najímu pohledu, možná jste specialisti v oblasti geografie, možná se vůbec nesouhlasit, mně se víc líbí ta idea těch otevřených dát, ta idea, kdy ty data jsou nějakým způsobem crowdsourcovaný, to znamená, jsou nějak komunitně vytvářený a všichni mají k dispozici. Česko, my to tady moc neumíme, může třeba země jako Holandsko, že nás někdo za to bude vědět líp, jsou země, které dávají v podstatě veškeré svoje geografické data tímhle způsobem veřejnosti k dispozici, když přijde z mýho jakoby toho nejvýho úplně celkovýho pohledu třeba daleko hezčí. A, takže já budu v tom demo ukazovat, jak se dají prostě pomocí té mobilní technologie nějakým způsobem sbírat ty geografické data. Tak. Upozorňuji, že ta prezentace bude dost technická, takže kdyby někdo z písaků se fakt nudil, že jako ty nějaký IT mě nezajímá, tak má být ten, tak tady ten prezentace, musím nějak to Tak, tady je pár motivačních bodů, je to spíš takový obecně pro lidi, kteří nevěří pořád tomu, že ty mobilní technologie jsou nějak jako důležitý dneska. Dneska je na světě o moc více jakoby mobilních telefonů než PCček reálně. Co je taková alarmující informace, dneska lidi se víc dívají na ty mobilní zařízení, na ty mobilní aplikace, než reálně na web. Což je jako zvláštní, ale je to opravdu tak. To je důvod, proč to se ve všech těch odvětvích ty lidi tlačí do toho mobilu, snaží se dělat ty mobilní aplikace, protože opravdu už to dneska převážilo, ale dneska méně sedíme u toho počítače, a se díváme na nějakých těch krabiček, co máme.
42% lidí bude někdy na konci tohoto roku na planetě, bude vlastnit smartphone, už je taková těžší kratička. Tohle především si myslím, že v tom časovém kontextu dává smysl, že půlka lidí se tady někde běhá po ulici, už má možnost někde nějak kopírovat nějaký data na jedné straně, nějaký geografický peř, ale kratička má GPS, která má kameru, má spoustu věcí. Ale taky nějakým způsobem interpretovat, což si myslím, že v tom časovém světě je jako zajímavá. Tady to zajímá spíš takový ty IT lidi, si myslí na ten budget nějakých, řekněme, že firmy obecně budou asi nějaký víc než čtvrtinu svých peněz, který investují do IT, investovat do mobilních technologií, to znamená, že ten trend určitě poroste. Tak, já bych vysvětlil, o čem tady budu mluvit, tak jsou to lidé, kteří opravdu nejsou moc technologičtí. To je nějaká ta mobilní architektura, protože já si můžu představit, že řeknu mobily, jo, to jsou tady ty věci, z čeho volám, tam se něco zobrazuje, to vlastně funguje moc nezajímá. Jak to vlastně jednoduše funguje, jo? Vždycky jakoby slide o tom, jak to funguje. Mám tady nějaké zařízení, to je ten mobil, tablet, cokoliv, co je mobilní, co prostě ukážu přenést. A to je něco, kde ty data buď produkuju, znamená, buď tam něco ťukám, nebo tam sbírám souřadnice, nebo fotím, anebo konzumuju, to znamená, pak mě hodně přijdou a je tam to opravdu. A pak je tady něco, čemu tady řeknu cloud, a řekněme, že to je něco, co je mimo mou krabičku. A může to být nějaký systém, může to být opravdu nějaký cloud, nějaká veřejná služba. A to je místo, kde se ty informace zpracovávají, kde se s nimi pracuje. To znamená, pokud je sbírám, tak je zpracovávám. Pokud je získávám, nebo konzumuju, tady ty informace jsou pro mě vyrábět. No, to znamená úplně jednoduše, mám nějaký frontend, to znamená, to je ten, předtím je to všechno ty mobilní zařízení a ty aplikace na nich, a mám nějaký backend, což jsou ty věci, které jsou někde na teď, kde ty data vlastně jsou. A to mobilní IT je takový specifický, není to jak vyvíjení těch aplikací, co tady byly dřív na ty PCčka, je to takový překotný, protože to celé přišlo před pár rokama vlastně. Ti lidi, co vyvíjí na ty mobilní zařízení, řeší šílený bezpečnost, protože najednou moje data nejsou někde zapříjí v kanceláři a vlastně s těmi lidi běhají někde v ulici. Řeší nějakým způsobem tu rychlost toho vývoje, protože říkám, před 5 let na to celé začalo a dneska to vlastně ovládá v podstatě to, jak lidi konzumují ty informace, to znamená, ten vývoj je překotný, je tam spousta technologií, víte, že má to nějaký Apple, Android, je toho prostě hrozně moc a hrozně se to řídí rychle dopředu. Co tam jako hezky funguje, co by přinesla tady tahle ta éra, co možná už vidíte, že často se nepracuje jenom s tím, co já si vyrobím, ale často sbírám nějaký data, používám data, případně technologie, případně nějaký apička, nějakých jiných subjektů. To znamená typicky, když tady mluví kolegové o tom KISu, já například tahám data někde z KISu, používám je pro svůj třeba úplně jiný use case a prodám to tady třeba, ale beru s někde KISový data, nějak s nimi pracuju. Takže jakoby hodně se rozvíjela ta kolaborace v tom smyslu, že já skládám tu aplikaci dohromady z různých věcí, od různých jakoby vendorů. To je tady to third party, často mi tam nějakou součást vyvíjí někdo úplně jiný. Tak, takže co je vlastně ta platforma na tohle? Takže co ta platforma má přinést, jednoduše má přinést to, abych já dokázal rychle a efektivně vyvinout něco, co bude fungovat jak na tom zařízení, tak na tom backendu. No, to je typicky to, co já chci, jo, na první místo. Tady ta platforma, kterou my nějakým způsobem vidíme, umí jednak pomáhat těm vývojářům, aby mohli nějak kolaborovat, aby dohromady mohli vyvíjet, se volá to slovo kolaborace, ale takové jako anglicismus, no, tak to je trošku kontroverzní slovo, ale budu používat. Chápete, jak to myslím, máte žádný politický podtext. Aby mohli ti vyvážit nějakým způsobem spolupracovat, znamená, aby ti, co sedí někde vzadu, když tam toho svého kontextu někdo někde vyrábí ty tisový data, třeba je nějakým způsobem zpracovává, dva je k dispozici, na druhé straně vypředu někdo bylo to vidí nějakou mobilní aplikaci, aby tihle ti mohli nějakým způsobem pracovat spolu, aby si dohodli, aby ta aplikace se vyvíjela, ty data, které já mám někde vzadu. A aby mohl ten vývoj probíhat nějakým způsobem dohromady. No, čím víc je to o penězích, tím víc mě tlačí čas a ty peníze vlastně a potřebuji, aby prostě tohle fungovalo celý. Tak, je to
Jednak, takže to je jednak něco, kde já vidím ty aplikace, jak ten backend, tak ten frontend. Druhá je to vrstva, která mi to v reálnější vývinu nějakým způsobem propojuje. To znamená, dá mi dohromady to, že já mám někde nějaký ten backend, nějaký ten data provider, processing, a mám někde nějaký ty aplikace na těch mobilech. A tohle to reálně běží jako nějaká služba, která mi tohle to spojuje dohromady. Je to nějaký repozitář, to nějaký služby, nejsem si jistý, jak moc je dobrý mluvit před vysákám o službách. Služby, to je takový jako velký buzzword v tom IT biznesu. Vlastně jde o to, že někomu něco poskytuje a on to odebírá. Šel by do toho hloubše, to je proto, že se okolo toho dá mluvit hodiny a je to dá. Takže prakticky já mám nějaký rozhraní, kde poskytuju nějaký data nebo informace nebo funkcionalitu a na druhé straně někdo odebírá. To znamená, ta platforma je nějaký repozitář pro tohle, je nějaký repozitář pro nějaký aplikace, to znamená, já nechci pokaždý vyvíjet jinou aplikaci na Android, na iPhone. Já chci mít nějakou šablonu a chci na ní být schopný ty aplikace. No, jednou udělám aplikaci pro sběr dat, druhou udělám aplikaci pro interpretaci dat, chci, aby ty aplikace byly prostě nějakým způsobem podobný. To znamená, mám nějaké šablony, na kterých pak stavím, že, a který si nějak centrálně zpravovat. Řeším tady bezpečnost, to zajímá ty enterprise lidi, to nás zase tak jako tady netrápí v tomhle kontextu. A umí to i reporting, což už zajímavý je, to znamená data, který já tam nějakým způsobem posílám, odebírám, já umím nějakým způsobem monitorovat, to znamená vidím, co ty reální ty uživatelé na těch krabičkách tam vlastně chtějí za data, vidím, co já jim posílám ta data, což v výslovním kontextu si myslím, že může dávat smysl celkem dost. I tohle jsem schopen dělat nějakým způsobem na té platformě. Tak, jak ta platforma vlastně vypadá reálně, to je nějaký ten produkt, který nabízíme. Každý je zase další obrázek. Představím si tady někde ty zařízení, tablety, mobily. A představím si tady někde nějaký modelový enterprise system. A když se bavíme o tom kontextu, tak si typicky představuji nějakou databázi, nějaký systém, který dává holý data, nebo je umí nějakým způsobem zpracovat, umí je nějakým způsobem dát. Ten je někde vzadu, ten máme já ve sklepě, nějakým prostě serveru, nebo ho má ve sklepě nějaký úřad, nebo ho má ve sklepě nějaká firma, nebo je někde Amazonu. Tak, a co já chci? Já chci mě ty data odsoučit, dostat sem a naopak. A chci to udělat bezpečně. Znamená, chci, aby když mi tady někdo pošle dvě lidí, tak aby se to dostalo bezpečně sem, bez toho, aby to někdo další tady třeba, nebo tady, nebo úplně někde zjistil. Znamená, chci mít nějaké spojení bezpečně těchto dvou míst. A z tohoto důvodu chci vyvíjet nějaké ty aplikace pro tyhle zařízení. No. Asi už víte, tady těch jako platform vzniklo nějaké bezpečně moc, jsou tady nějaký Apple, nějaký Apple, Android, Windows, je toho spousta a já se s tím chci nějakým způsobem pokrát, to znamená, já třeba jsem opravdu člověk, co mě zajímá tady interpretace dat, business, nebo KIS, nebo něco prodávat a nechci si moc jako nějak připsat tady s těma věcma a čekat, protože vymyslí nějakou další platformu, takže součástí toho produktu je něco, co mi umožňuje například dělat nějaký hybridní aplikace, to znamená jako aplikaci, která vybíjí jednou, někde si naklikám, že tady bude datum, tady bude jméno účastníka, tady bude kde vyřít. A potom mi to vyrobí nějakou aplikaci, která bude na všechny tady ty různé mobilní platformy, je jich hodně. To se říká hybridní vývoj v mobilním světě. Tak, pak tady vlastně chci mít něco, kde co mě bude zajišťovat to, o čem jsem mluvil, to znamená, bude mě umožňovat, abych to nějakým způsobem spojil, takže tam bude někde nějaký software, který běží na serveru, v tomhle případě je to v cloudu, to znamená nějakým serveru, kterým já vlastně nic nevím, ani nechci, a který mi zajišťuje to, že když si tady něco vyvinu, tak se to rozdistribuje na zařízení, když si tady, tady něco děje, tak potom tady vím pomocí nějaký ty analytiky a mám tam nějakou build farmu, mám tam takový ten App Store, představím, jakoby, jak mám takový ty Google Play nebo co, nebo Apple Store, nějaký takový ten market, kde si můžu dívat, jaký aplikace tam jsou, můžu se stahovat a tak dále. To všechno mám tady na téhle části, na té serverové části, která mě běží. A pak tam mám důležitou věc,
a to je ten mobilní backend. Mobilní backend je to, co mi zprostředkovává tu komunikaci. To znamená, já chci této zařízení, mám prozradím takovou věc, tam není žádný jakoby super chytrý software na tom, na těch mobilech, tam je taková jakoby trošku chytřejší web, to je taková chytřejší webová stránka, co má tam mobil, nic víc, to není žádný inteligentní software, nic moc, většinou, no. Většinou to je takový trošku chytřejší nějaký HTML, něco takového, který zobrazuje nějaký data, který ho někdo dostává. A ty data dostávám tady zezadu a tady si je nějakým způsobem připravím pro to, aby je shodou starala ta moje mobilní aplikace. No. To znamená, tady já si řeším nějakou tu bezpečnost, připravuju si tam ty data, řeknu jo, to je uživatel, to znamená, dělám nějakou autentizaci a takové věci. Dělám třeba synchronizaci dat, to je celkem zajímavý, to je zajímavý v tom svém kontextu. Synchronizace dat je o tom, že já mám nějaké informace tady na mobilu, mobilní zařízení nějaký sadu. To znamená, já třeba si sbírám nějaký spisový data, teď si něco vyfotím, přidám si nějaký bod, něco si další dám, ono si mi to užitají lokálně, a teď vzadu to není. A my s tím někdo přijde, vyfotí to stejný na tom místě, zhrá to nějaký bod, a teďka co s tím, jakoby, kdo má pravdu, můj mobil, nebo něco si ho na serveru, to je ta synchronizace dát například důležitá věc, abych já rozhodl, no fajn, tady mi někdo vyfotil hrát, ale teď už někdo vyfotil sadu, tak ten server má přednost, protože už to je na server uložený, tak to tady se přepíše a řekneme, že tato informace je platná. No, takovýhle služby tohoto typu já tady někde dělám. Tak, celý to nasadím někdo nějakého cloudu, to mě ještě to se zajímá. Mám tady možnost nějakým způsobem řídit vývoj tohodle i tohodle, to mě taky musím zajímat. Ještě jedna věc, která mě zajímá, je to, že tady tuhle tu věc, kterou jsem říkal, že jako připravuje ty data, já umím škálovat. To je hrozně hezký. Já mám, dělám si mobilní aplikaci na kešky nebo na nějaký v podstatě na cokoliv. A mám to prosto lidí, zkouším to tady na univerzitě a ono se ukáže, že to je super, že to lidi chtějí a najednou mám 100 000 lidí. No, někde tady mám nějakou databázi, třeba veřejnou, ale pro 100 000 lidí, já jsem to měl připravený na to, jak ty data, jak to obsloužím, po těch 100 000 mobilů, které jsou hladové po nějakých těch datech. No, to řešení je to, že já si můžu škálovat tady tohleto. Já můžu si tohle, to je něco, co poskytuje ta architektura toho řešení, a zreplikovat. Takže já jsem to měl tady jednou, a řeknu, najednou mám spoustu uživatelů, že to dělá peníze, tak já jsem schopný to 100x replikovat. A těch 100 instancí tohle obslouží těch 100 000 zařízení. To je asi zásadní věc, proč to dělat nějakým tom cloudu, protože ten cloud, taky všichni to možná ten cloud na nějakého opaku, ale on umí tyhle ty věci škálovat. Já nejsem omezený nějakým jedním serverem, co máme v sklepě, já ten cloud je nějaký prostředí, já mám těch prostředků spoustu a já prostě řeknu, tak já teďka vyrobím 100x za sebe a on to bude fungovat. To je něco, co ten, čím ten cloud je hezký, protože ten cloud je jako by se o něm dneska tolik jako mluví. Tak, takhle nějak funguje to řešení. Jak moc je to nutný pro geografii? To se nudí, vyněte ruku, myslíte se, jinak to nebude zábavnější, jsem předat. Jo, pan se nudí, tak. Já jsem mluvil s tím, to bylo lepší, takže všechno si tady rozklívej slide ze spoustu technických věcí, protože byl stejně jenom o tom, jak dokážu ty věci škálovat, jak dokážu vyrábět zkrát to prostředí. Tak. Takhle to nějak vypadá, když to vyvím, ukážu to live, takže to nemusím. Co řeknu pro lidi, co kdy na tom někdy chtěli zkoušet něco vyvíjet a pocit, že se baví například o tom hybridním vývoji, tak je to celý nějaký HTML 5, který už to slyšel tady název. A jednak si to samozřejmě můžu vyvíjet pěkně na svým počítači, jako každý slušný vývojář v nějakým tom editoru. A druhá, když budu chtít nějaký úpravy, celý to píše nějakým gitu, což je způsob, jak spravovat verze různý toho kódu. Ale můžu si vlézt vlastně do toho webového rozhraní a někde si tam nějaký ten kód upravit. Měl pořád jenom o tom hybridním vývoji, to znamená o takových těch aplikací, které jsou univerzální. Oni jsou samozřejmě univerzální, protože ho jednou vyvinu a vyšší na všech těch krabičkách. Ale oni jsou trošičku nepraktický. Občas pro některé věci chci mít spíš takovou tu jakoby pěknou, sliky, hezkou aplikaci, co má něco pro jako tlačítko back na Apple, někde tam krabičkem dosáhne nahoře na tom displeji. Takový specifika.
Funguje. Jo. Jak se tady. Jiro mě potvrdil, protože jsem tady mluvil Apple. Chtěl jsem říct, že prostě ty mobilní světy mají svoje specifika a já občas chci si prostě vypinout aplikaci, která je jenom na ten Apple, jenom na ten Android, něco takového. A chci si vidět zvlášť prostě. A to je ten native. No, to znamená opravdu vím Androidí aplikaci nějakou pěknou specifickou tam. Je to i pro případy, kdy ta aplikace má být trošku chytřejší než nějaká ta chytrá webová stránka, jak jsem říkal. Jsou i sofistikované aplikace na tom, nebo druhá. Tak, máme se o tom hybridním vývoji, protože to, co ukážu v tom demo, to znamená, já si tady mám nějaký formulář, který si mě pak zobrazí někde na tom mobilu a tam já si nahážu nějaký věci, to znamená, dám si tam nějaký text, dám si tam třeba mapu, dám si tam nějakou geolokaci, datum, i věci. To si tam nějak nahážu, nějakým editoru, bez toho, abych někdo měl programovat, protože to je hezký, zejména pro ty lidi, kteří si tak programovat neumí, já mám pěknou představu o tom use case-u. A pak to někde jsem schopný reálně zkusit. Doufám, že se to ukáže. Tak, zákazníci jsou velcí i malí. A možná jsem neřekl, my jsme to se k té platformě dostali, takže jsme koupili takovou menší, větší startup. Irsky byla taková banda nadšenců, kteří tohle začali vyvíjet, byli hodně rychlí, takže se jim rychle podařilo nabrat hodně lidí a získali spoustu zajímavých zákazníků. Když se tady podíváme, tak oni šli, jsou z Irska, takže primárně po UK, trošku po Americe, že tady hodně firm je tady z tohohle prostředí. To je toho samozřejmě Španělci, ale obecně asi jo. A obecně, co je jakoby hezký na tom, co se jim povedlo dobře, když šli tady do toho sektoru těch lidí s těma hermama, oni dokázali, hele, ještě o těch papírech trošku, jo. Dnes už prostě, jak tady říkali kolegové předtím, většinou v tom té kanceláři už nepapírujeme, už tam nestojí ty štosy těch nějakých nějakých dokumentů, tam jsou většinou ty počítače, už ty úřednice, ty na těch počítačích, co je tam. Ale kde ty papíry dneska vidíme? Vidíme je tady na těch revizích a stavbách a pán nám přijde zkontrolovat průměr a přinese nám prostě nějaký takový papír, jak už kdyby to tam se vypsal, tam nevidím ani ten podpis, sem tam nevejde. No zkrátka, tady v tom jakoby fieldu, no, jak se to řekl česky někde, takový ti lidi, co chodí prostě potom v tom outdooru, co chodí prostě po těch zákaznících někde domácnostech, firmách a tak. Pořád používají nějaký ty formuláře. No. To, co hezky umí ten mobile, je jakoby eliminovat tyhle věci. To znamená nějaký tady ten pán, co někde tady v Saudi přijde zkontrolovat tu ropnou věž, nebo po rodině, to je to prostě někde, kde se ropní věže. Přijde zkontrolovat, tak prostě naklikne, tady je ta ropná věž, já jsem tady prostě geolokuje se, fotí se tam umí, že tam opravdu vyjat, mu to věří a napíše tam nějaký data, zkontroloval jsem to všechno funguje. No, to znamená, oni hodně hezky tohle opravdu využili tady na tyhle firmám, opravdu ať už výrobním, nebo se operujou někde v tom jako poli. No. To znamená, ten mobile umí hezky sbírat ty fotky, ty geodata a tak dále. Jako funguje to hezky, někdo to vyfotí, má, že to mají na firmě, budu s tím nějakým způsobem něco dělat. Takový pěkný use case, kterým oni si udělali velkou reklamu. Asi tak 2 roky zpátky byly nějaký pohodně v UK. Byly celkem velký, a protože UK je celkem dost jako závislý na těch dráhách, to se hodně s zlatem, tak to tam způsobilo obrovský problémy. Prostě ty dráhy poměrně selhaly, kterou byly být pohodně, doplavili jim to hodně kolejí, byly tam prostě problémy s nástupištěma, když jsme nemohli dostat vlaky, nejezdili a tak dále. Je ta firma původně v té době, to bylo ještě předtím, než jsme provedli tu akvizici, poměrně hezky přišla za tím krizovým štábem, který tam nějakým způsobem řešil a nabídla tady tohleto řešení, který hrozně lehko a rychle vyvinula, protože ukážu, některé věci tohle typu se není dají hrozně lehko a rychle vyvinout. A dělala aplikaci, kterou v podstatě dali na nějaký market a řekli všem těm úředníkům, tady se to stáhne, těm drážným pracovníkům, tady si to stáhněte. A v podstatě šli za tím krizovým štábem, prezentovali to tam tehdy Cameronovi, oni to jako odkývili, dostali to ti lidi z toho, z těch dráh a používali to. V reálu to šlo
prostě aplikace, přišel jsem za plavené koleji, podíval jsem se, řekl jsem, to je, tady jsem si geolokoval, že to se tady stalo, je tady zaplavená kolej, nemůže projet vlak, to je nějaké zpoždění. Tohle se nějakým způsobem přineslo do nějakého toho operačního řízení centrálního, který měli. A samozřejmě tu aplikaci na druhé straně dostali i cestující, že cestující jeli do práce, zjistili, já to je zaplavená kolej, nebo například oni to viděli, tak to mohli taky nareportovat. Zkrátka jednoduše, sběr, fotek, geodat a nějakých informací, nic víc. Ale poměrně efektivní věc, poměrně hezky to fungovalo tady v tomto případě. A udělalo to hezkou reklamu té technologie tam. A tohle je třeba například jeden ten use case. Jo. Není to žádný geografický rocket science, není to obecně celkově nic extra komplikovaného a sofistikovaného, ale v běžném životě to prostě jako se tak umí fungovat. Pak tady mám Tyson Coupe, nějaká firma, co dělá výtahy, zvláštně, ale velice podobný use case, to znamená nějaké řešení pro ně obdobného charakteru, to znamená, mám to mě výtah, chci vidět, jestli mě ten výtah nebude zítra jezdit, je to mám na celáře, to bylo zábavný, zajímavý. Mám kancelář výtah, chci vidět, jestli mě nepřijde dostávka výtahu, podívám se, vidím můj výtah v mojí budově, bude odstaven tehdy a tehdy. Na druhé straně technik zase někdo přijde, zkontroluje výtah, že tenhle výtah nefunguje, potřebuje revizi. Nicméně to, co jsem říkal předtím. No. Ale výhoda tady je, že ty data si já nezapisuju do svého bločku, které ztratím zítra, ale zapisuju někam do nějakého systému, který všichni zase vidí a mít to všichni nějak dispozici. Tak, co se nám vrátí, tady už je otevřená pizza. Jinak se nemáš ohat. Ne na to na tom display. Trošku na demo TV. Tak, takže nějaký závěr a po závěru ukážu nějaký to demo. To demo můžete zkusit se mnou, to znamená, jestli máte někdo nějaký Android zařízení, tak můžeme vyzkoušet něco, co si vyzkoušíte jako funguje. Že závěrem, jenom abych se opakoval, je to celý nějaká mobilní platforma na od začátku do konce vývoj těho řešení, to znamená i to, co máte ve sklepě s těma datama, i to, co máte krabičce, na čem se dělat dívám. Mí to spoustu věcí, které podporují ten rychlej a jakoby efektivní vývoj. A si myslím, že bude stačit, že už někteří už na pizzu, už to nevydrželi. Tak já půjdu radši rychle nějaký to demo. Akorát je teď chvíličku, já se musím pokusit nějak to demo s tím notebook přesvědčit, abych ho neměl jenom jakoby, abych to viděl i já tady. Jo, teď vidím. Tak, teď to bude všechno hrozně malý. Nebo teda, ne malý, ale takový zmenšený. To bylo nějak vidět. Všim si vidět, proto udělám, to bylo vidět. To je nějaký teď. Tak. No. Tak. Je to vidět? Musíte přitíhnout. Já jsem teda jako skočil na to demo. Ještě se ptám, a teď to mají nějaký dotazy, podněty. Já můžu přečíst otázky, už tady a jo, tak hodně otázky, ona se říká, že jsem měl jsem ptám. Tak. To máme elektronický. Jo. A zatím jenom dvě otázky. Jako člověk zaměřený na open source, můžete z vašeho pohledu prezentovat a objasnit a hlavně rozdíl mezi open source a free software. A možná nejenom pro zákazníka, ale i z pohledu biznisu třeba, jestli by se něco... A to se člověk může ještě... A rozdíl mezi open source a free software. Ale teda freeware asi je lépe řečeno. Freeware. Takže mě těší, že tady jako zájem tady tyhle oblasti, jsem čekal, že se mi tady někdo bude ptát na nějaký kyslý věci a jako to zalotu. No, na druhé straně, nechci, že se zahlokují v téhle oblasti, ale ta přesná věci okolo toho open source, já jsem tady tak řekl jako hodně povrchně. Jako řekl jsem, že open source je vlastně něco, co dá všem zadarmo, všichni mají kód a když na něm něco vyrobí, tak ten kód je zase jakoby open source. To je ve většině případů těch licencí pravda. Nicméně okolo těch licencí fungují takový ti lidi, já jsem právníci, oni jsou jako hodně špekulanti, určitě znáte všichni. A oni okolo toho vymysleli hrozně moc jako věcí. Takže ty licence jsou různý. Jsou striktní licence, které říkají prostě, jak jednou vezmeš do ruky něco, co je otevřený kód, tak to musí být vždycky otevřený kód,
musíš to dát všem zadarmo a ručí za to, dáme jako hrozně moc, chrání jakoby tu otevřenost toho. A druhé straně jsou licence, které jsou... Která licence tohle říká, prosím vás? GPL, co jsem teďka řekl? GPL V3, pokud by mě nejvíc taková licence, která je nejrigidnější v tom open sourceování. Ale jestli jsem teďka řekl něco, co nebylo opravdu v něm opravdu, co jsem řekl? Že něco je open source, tak to musí být znovu open source. To říká si GPL V2 i GPL V3. GPL V2 neříká, že když něco open source, a znovu to použiju, tak to musí být open source. Přesně tak, ona to neříká. Ona říká, že když něco vezmete s tou licencí, použijete to ve svým projektu, pak to někomu prodáte, tak ten, komu to prodáte, nebo dáte, nebo zpřístupníte, má právo na to vyvolat. Ale to, že se to dává ven automaticky, je dobrý zvyk, ale není to vynutitelné s licencí. No jasně, pokud já si něco vyvíjím, kde jsem použil něco, co má se na GPL licenci doma, tak nejsem už povinen to jako tomu dát hned kam, než ve chvíli to prodávám, nebo kdy to dávám kamkoliv. A tehdy jsem povinen to dát jenom tomu, komu jsem to prodal. Nikomu jiném. OK, zase prostuduju svou právní příručku. Asi máte pravdu v tom, že tomu, komu to dám, musím dát zdrojový kód. Ale to, že si myslím, že ten zdrojový kód... Licenci uzavíráte s tím, kdo si ten software od vás bere. Já si myslím, že jsem povinen dát komukoliv, kdo si o to požádá. Ano, přesně tak. No. To musí být člověk, který jste předtím navázal vztah. No, já myslím, že když já to komukoliv požádám. No, můžete to probrat. Protože já můžu si za váma chtít vás zdrojový kód něčeho, o čem jsme spolu neuzavřeli licenční smlouvu. A ta vzniká tehdy, když ten váš software začne používat. Možná můžeme to přesunout do kulváru a napříště vyřeslíme přednášku, která nám víc objasní licencování. Jo, jo. Dobrý podnět a napříště se vedeme někoho, který tomu trochu více rozumí. Jo. Přesně jenom. Omlouvám se, přesně jenom Jirka není právník a tak tady o toho, aby nám povídat něco o právníčině. Je to tak, nejsem právník, s kolegou to určitě můžeme probrat. Já jsem to řekl, jako dobrý, možná, že jste mě trošku do toho jako vyšel, já jsem to řekl hodně polopatně a jednoduše. Protože jsem to řekl, že jsem nechtěl úplně se tady diskutovat právní aspekty open source. Jednak mě nejsem až tak právně kovaný, to znamená, často řeknu něco, co pak jako, už jako někdo použije hnedka proti mně. Jo, tak, takhle. Ale nicméně myslím si, že ty licenční věci v tom GISu dávají se tam velký smysl, zejména v kontextu těch otevřených dat. Myslím, že to je zajímavé. Takže jakoby, možná je to člověk opravdu na to něco připravit. Sežereme někoho z opisných kolegů. Tak se omlouvám, že jsem tu otázku odbil. A pokud by zajímalo vás víc lidí, jak to vlastně s tím úplně zrozumění, my můžeme dát s kolegou dohromady. On se mě má spoustu takových vlastně, jako by se znalostní. Případně, kdyby někdo měl tip na další rok na přednášejícího, který víc rozuměl licencím, tak mohl bych kontaktovat, mohli bychom se o tom něco pobavit. A nic proti, já se tady mohl být špatně, ale už to bude rozhodnout. Dobře, další otázka. S jakým omezením je potřeba počítat při vývoji aplikací v češtině? A nebo jestli tam jsou asi fixovaný nějaký anglický texty, pokud bych si naklikal českou aplikaci, jestli tomu tak můžu rozumět. Myslím si, že moc žádný mám to, jakou tu aplikaci na konci si vyvinu na ty mobily, to je už víceméně dost na mě a myslím si, že v jakém mezi se to vyvinu, tak to bude, myslím si, že to umí lokalizovat. Takže to si myslím, že je celkem v pohodě. A co mě to bude stát, pokud bych si chtěl poskládat jednu vlastní aplikaci? Další základná otázka. Aplikaci i s tím, co je vzadu, nebo tu aplikaci? Možná bychom dali prostor pro toho, kdo tu otázku pokládal, jestli by trochu mohl specifikovat. Kolik by vás stává přesně k tomuhle? To je takový trošku složitý. My samozřejmě, jak jsme taková jako velká firma, tak jsme jakoby, máme tendenci ty řešení, jako máme,
jako výhle, to CLT, když se takovým těm velkým jako klientům. Obecně na to univerzitní a těchto těch oblastech jakoby hezky děláme tak, že už ten projekt máme open sourceovaný a máme ho k dispozici jakoby tu technologii jako open source, jako komunitní. Není to tenhle případ. Tak když to bylo před rokem a ještě pořád lidi, co rozumí licencím lépe než já, pracují na tom, že se snaží dělat to otevření toho kódu. A to není úplně moc triviální, protože ono to je celkem složitý, jak jsme i viděli. A ono, my jsme to koupili jako uzavřený kód a předtím, než to odevřete, tak si musíte ujistit, že neporušíte zase práva někoho dalšího, který třeba jeho část v tom používá. Takže ve chvíli, kdy to bude open source, tak vás to asi nebude stát vůbec nic. V tuto chvíli se obávám, že pak, když nebudete součást nějakého většího komerčního subjektu, který s tím má nějaký jakoby záměr komerční, tak se vám to téměř asi možná není povede, což je takový smutný. Ale doufám, že se bez toho nastane ten scénář jedna. No. Ten bude zvládět. Dobrý boj. Firma, nebo ti právníci teda, ještě neřekli žádný termín, který bych tady mohl jako nějak ohlásit. A pak je ta serverová část, musí běžet u vás, nebo si můžu moc odběnu na svým vlastní dohledat? Ta serverová část je v tuto chvíli nějaká služba, to znamená, že se stavení ty technologie dohromady. Já ještě se teďka se si vzpomněl, že bych trošku aj kolegu, jako bych to jeho dotaz. Velká část toho, co tady předvedu, to znamená vyrábění toho, těch hybridních aplikací, takový to naklikávání a používání těch předudělaných věcí do těch formulářů, je postavený na Cordově. Cordova je Apache projekt a je to už dneska open source. Jo? To znamená, teď jste se vrátili k tomu vašemu dotazu, některé věci, které v tom jsou, už dneska open source jsou, některé technologie jsou používané, tam je takový jednoduchý. Některé věci, které tam my používáme, tak open source nejsou, a zejména to, co si myslím, že používají lidi, kteří vyrábí tu službu. To znamená, my to máme nějaký serveru, tam to běží jako celek. A to vyžaduje nejen tu technologii, ten zdroj jako ta technologie, ale i skripty, prostředí, kterým je to nastavený. A to si myslím, že k dispozici v rámci toho open sourceování nebude. To znamená, vy budete schopni určitě si rozeběhnout ty části, znamená něco, co vám vyrábí formuláře, něco, co vám diskutuje třeba to nějaké rozhraní, něco, co vám vyrábí služby, všechny tyhle ty věci nějakým způsobem. Ale myslím si, že si nebudete schopen rozeběhnout to tak, jak to je. To znamená, dneska je to jako nějaká cloudová služba, která se umí duplikovat, umí si to vyrábět různé instance a takhle. A to si myslím, že součástí toho procesu nebude. No. To je typický případ, abych to ještě vysvětlil, aby to nevypadalo, že tady podvádím, že vlastně nějaký věcí říkám, že všechno je open source, nejenom to není open source. Například, daleko jednodušší příklad, všichni asi znáte, nějaký Red Enterprise Linux, což je Linuxová distribuce, kterou si každý může v nějaké formě stáhnout jako zdrojový kód, může ji používat. Na druhé straně nástroje, které zajišťují spravování těch jednotlivých instancí a řízení tohohle prostředí, je něco, co je redditní technologie. No, to znamená, my vždycky open sourceujeme tu technologii samotnou, nicméně to, co ne vždycky open sourceujeme, jsou věci, kterými zajišťujeme to instalaci, to řízení, to spravování a tak. No, protože to už není technologie pro zákazníka, to je naše technologie. No, to znamená, určitě se všema těma věcma, které reálně dělají práci, ať už na těch mobilních aplikacích nebo na tom serveru, ve chvíli, kdy se to open sourceuje, si kdokoliv bude moct vzít a hrát si s tím. No. Ale ne s tím řešením jako celým, jako takový, tak teďka běží tady někde v Americe na nějakým platku. A pak to teda nemůže vyzerat, protože používáme výkon. To ani nebude zadarmo, abyste využívali náš výkon. Dneska na ten zdrojový kód a můžete si s ním něco si zkompilovat to řešení a běžet si to na své výkonu. Tak to obecně funguje. Já vezmu zdrojový kód, zkompiluju si svoje věci a běžím si to na svým počítači, ne u někoho cizího. Tak. Čas nám tlačí, oběd nás tlačí, pizza nás tlačí. Já ještě navážu na předešlé otázky, kde jsme se bavili o tom, jak to je s právama, jak se to dá používat, jaké jsou ceny. Momentálně se to teda, jestli to správně chápu, tak se to tlačí tak, že do budoucna, možná další rok to bude open source, znamená, že si to bude moct dát na
vlastní servery nainstalovat, tam by to mohlo běžet. Pak asi Red Hat bude mít nějakou instanci placenou na svých serverech cloudu, kde bychom to mohli taky používat. Stejně jako je teď OpenShift, ale to teď asi bychom věštěli z křišťálové koule. A na jaře, březen, duben, ještě nemáme termín, tak a jak teď máme konferenci, tak budeme mít workshopy a hackathon, tak třeba kdyby ta technologie už byla dostupná, tak bychom se mohli bavit o tom, že bychom takovou technologii na tom hackathonu na workshopech použili. Ale to je na otázku ještě pomáhne, jak to všechno časově vyjde. Takže pokud byste měli zájem něco takového si ošahat, naklikat si jednoduchou aplikaci, tak pokud to bude dostupný, tak bychom to další jaro na workshopy mohli přijít. Pokud se nám to povede, tak se určitě za chvíli domluvíme. Jako má tady trošku tu výhodu, že není z Redetu, tak by si může dovolit spekulovat. Já úplně nebudu spekulovat, protože jste se mě ptali, kdy to odevřeme. Já třeba bych taky řekl, že jo, doufám, že do roka to bude, ale bylo by to velmi ošklivý, protože jako korporátně, když řekne někdo do roka to bude, a pak to do roka není, tak oni říkají, jo, ten se to sliboval, no. Takže tam se s tím trošku opatrný, jestli to rozumíte. Já jsem taky z korporace. Takže tak, já bych zkusil to demo a pak můžeme vést další dotazy a diskuzi a tak. Máme 10 minut zhruba, 12. 400. Zkusím to. Tak. Takže platforma vypadá zvenku nějak takhle, to znamená, že nějaký webový prostředí, nějaký studio. A to, co já bych tady chtěl zkusit, je udělat tady rychlou mobilní aplikaci, kterou si budou moct stáhnout všichni, co a teď proběhne ta diskriminace, co mají Android device, když mají jenom iPhone, tak to je to, že bych to není to ani způsob, to může být jako proti tomu Apple, ale můžeme prostě takový složitý, že jako když máte Android aplikaci, tak si ji tam normálně nainstalujete a je to. Pokud to bude chtít zkusit, tak to, co pro to musíte udělat, je si ve vašem nastavení Androidu zapnout instalaci z nějakých neověřených zdrojů, nebo něco takového tam je. Protože ověřené zdroje je jenom Android Market a neověřené zdroje budu já, protože tady tu aplikaci vyrobím. Takže, jestli někdo neumí, to musíte nějaký web, kde je jako screenshot, ale všichni tam máte nastavení a nějaký... Kdyby to jenom nezvál, tak mu pomůžu, nebo poradím. Tak pojďme na to. Teď zkusíme někam vyrobit nějakou tu aplikaci, než přijde pizza. Takže, vezmeme si do nějakého studia, kde se vyrábí formuláře, se ještě tady jako rychle ověřím, že jsem na tom správném prostředí, kde to fungoval sem. A potřeba zapnu si nějaký form builder, což je někde, kde si vyrábím ty hybridní aplikace. Řeknu, že si chci vyrobit nový formulář, nějaký, a řeknu, že si chci vyrobit prázdný, tam píše nějaký šablon, že si chci vyrobit prázdný formulář, kde se vyrobíme sami. Tady mám někde nějaký zařízení, tak tady taková skrytá rozbilá reklama, tady můžeme to znovu. Tady vidíme, jak to vypadá. A pomenu si ten formulář nějak, řeknu, že se bude jmenovat KIS, Katon, Form, a řeknu vytvořený formulář. Tak, to tam to bude rychlý, protože o víkendu slyšíme nějaký ten maintenance. Takže podotknu, že to běží na nějakém cloudu, někde ví, kde vůbec není, to běží někde v kátech, takže kdyby tam se rozhodli, že to bych obdržoval a celý to bych tak rodiny, ale to uvidíme. Tak, přidáme si tady nějaký pole, zkusím nějakou takovou jednoduchý nějaký případ. Jo. Řekneme, že třeba chceme nějaký pole, bude to nějaký popis. Co zkusíme udělat s tím formulářem? Zkusíme se představit, že někam jdeme a teďka tam chceme říct, stojím tady na kopci a vidím třeba hrad, akci, jo, vyfotím ho, nebo něco takového. To bychom byli trošičku s těma geografickými rysama, jak to spojením, ten byl první modelář. Tak si tady dám nějaký název. A pak si tady dám nějaký pak bych chtěl říct, kde vlastně stojím, tak si tady dám nějakou lokalizaci, pak bych si chtěl třeba dělat fotku, pak bych chtěl nějakou mapu, kde budu vidět, bych si mohl říct, kde ten vlastně, kde stojím, kde ten hrad vlastně třeba je. A ještě pak třeba zkusím, aby to bylo hezký, tak si tady dám nějaký obrázek, bych si měl něco namalovat. Jo, takže tady si dám, mám název, tady si dám nějaký které jsou v Brně, jsme v Brně, jestli můžu dovolit.
tady si dám fotka. Tady si dám mapa. Nebo nějak, kde to vidím. A tady si dám nějaký sketch. Tak. Tady si to uložím. Vkládám. Tak, si jeden deploy. Tak, prostě někdo tady deploy ten formulář. Podotýkám, všechno tohle se děje někde na tom serveru, já to moc jakoby... Nic se nemá společně s tím lokálem, já se k tomu připojuji jenom nějaký proplížeček. Tak, teďka jsem si vyrobil nějaký formulář. A ten formulář mi poběží v nějaké mobilní aplikaci. To bude vypadat nějak takhle. Jo. A teďka si vyrobím ještě nějaký projekt k tomu. Budu tomu říkat GIS projekt. Já si můžu vyrábět různý formuláře, používat v různých projektech. Jo. Pokud já si řeknu, vyrobím si formulář na nějaký report nebo nějakou lokalizaci nebo něco takového, můžu to vyrobit jednou a samozřejmě mít 10 různých projektů, 10 různých aplikací, které tu budu používat. Ne? Tak, takže já si tady vyrobím nějakou asociaci mezi tím formulářem a tím projektem. To znamená, řeknu ten formulář, chci, aby v tom projektu běžel. To bych mohl mít teďka. To uložené. Já vidím, že ta aplikace bude vypadat nějak takhle. Řeknu finish. Tak. Takže, měl bych mít někde projekt, který se jmenuje GIS Hackathon. A jestli jsem udělal všechno správně, tak když se podívám tady na ten frontend, tak bych tady měl mít ten formulář. Ještě zkusím tady ukázat, jakoby... No, to ukážu, to konec to vyzkoušíme, bude to budovat, tak já to ukážu. Tak, já se tady vyzkouším si, jestli to bude fungovat, jestli to vypadá, že to bude fungovat. Tak si to zkusím, vyrobím si ten, tu aplikaci a teďka máme jako udělám ještě formulář, který je nějaký hybridní, to znamená, mám ten formulář s tou mapou, s pisma, který mě poběží na těch platformách a teďka já si ho vyrábím pro různé ty platformy. No, jak jsem říkal, kdybych tady chtěl dát Apple, tak potřebuji nějaký vývojářský certifikát, povolení od Apple, Apple Police Systemy to musí schválit, za týden to mám na marketu a za dva si to můžete stáhnout. Android je trošku jednodušší, tady prostě si tu aplikaci vyrobím a pak, když jsem ochoten na svém zařízení akceptovat, že si instaluji něco, co není z Android marketu, tak to dostanu hned. To i udělám. Takže si vyrobím Android aplikaci. Což chvilku bude trvat, protože ta aplikace se prostě vyrábí nějakým způsobem. Mám tady nějaký progres, vidím, co se tady děje. A nicméně, jestli to dělá pro server, mi to příliš prostě zajímá. Zatím bych možná poprosil, jestli teda to se mnou chcete někdo zkusit, uvidíte, jaký data, který vy pošlete, se tady pak někde zobrazí, tak potřebuji, abyste měli Android telefon. Mám někdo Android telefon, stát ruku nahoru, jestli chcete zúčastnit celé akce. Super. A je tady, máte, můžete si nastavit to, ty neznámé zdroje na tom Android telefonu. Kdo má a neumí to a potřebuje s tím pomoct. Pan kolega. Sedí vedle něho další kolega, co má a umí to. Jsem to jako laboratoř. Nikdo o tohle nemá hraní. Tak já spěl na svůj a řeknu, jak se to dělá. Ne? Dám si nastavení. Umíte nastavení? To nic si nebude. Jo. A teďka si najdu dolů a... Kdo mám zaplý, ale jak se to mě jmenuje? Kdo ví, kdo poradí? Zabezpečení to je. Zabezpečení? A ty se zabezpečuje, to mám anglicky, když všichni mají taky ty firmy. Neznámé zdroje. Dobré? Máme. Tak, a teďka, když máte neznámé zdroje, tak si zkuste, buď si vypočte ten QR kód, anebo si opište tady tu bitly adresu.
Tuhle. Tak, slyšel jsem zvíknutí, jenom má i QR kódy, ostatní musí obsadit tohle, zapíšete do prohlížeče, jo, tady tohle na. Já to zkusím dělat taky, aby věděl, že to funguje, že se tady nevymýšlím. Jo, mě to ne. Je to všem, z těch, co se účastní experimentu? Když bude nějaký problém, jak přičte, ať víme, že třeba něco jsem udělal špatně, tak je možný. Tak, teď se vám stane aplikace, to by mohlo za nějakou rozumně dlouhodobu se stát. A aplikace se nainstalujete, uvidíte, že po vás chce spoustu práv, jako by dělat obrázky, sbírat geolokaci a tak. Chci po vás všechno, co nabízí ten Cordova framework. Abych to osvětlil, jste na to někdo ptal, ten Cordova framework je framework, který vám právě vyrábí ty předudělané komponenty, jako je sbírání obrázků z kamery, sbírání té geolokace, sbírání textů, to je součást toho Cordova. A když si tu aplikaci otevřete, jestli vám to je otevřít, to potrvá. Je tady ještě někdo, kdo opisuje tu URL? Tak opisujte. Doufám, že jsem to udělal všechno správně. Mluvám se o ty ušklivý barvy, to jsem jakékoliv to udělat, je to tady ten téma. Můžete si to nějakým způsobem customizovat, to znamená, no, to by to nefunguje. Ale mně to funguje. Dobře, tím, že i jako už má Android zařízení, ne, už jsem myslel, tak vám ostatně funguje vám, to umíte si to aplikaci otevřít. Teď někdo tomu to nejde, jak to? Máte tam někdo něco jiného než červený čtvereček? Máte to ty data? To je zvláštní. A vám ostatní ukazuje vám to nějaký takový formulář? Tak si vás něco špatně. A to, to není pomstat ty dotazy, jo? Zkuste to normálně ještě jednou z toho. Vyplnout zapnout. Tak, takže máme všichni aplikaci. Já, takže si napíšeme název, napíšeme třeba tady, já bych to mohl ukázat tady někde, ještě někdo opisuje to URL? Ne. Abych to vlastně mohl tady udělat někde tady, já se zase zmenším. Tak, já bych tady totiž někde měl mít ten náhled taky. Jinak, jak jsem řekl, tak kromě toho, že ta aplikace se samozřejmě vyrobila jako Androidí, tak už se automaticky vyrobila i jako nějaká HTML, takže já si tady takovou jako jakoby, jo, protože to je to HTML 5 a to běží na tom Androidu a na Apple a na všech těchto věcech, tak se to vyrobilo zároveň i jakoby HTML aplikace. Tak já budu klikat tady, protože mi takový trošku ošklivější, než vidět na mobilu. Takže co tady můžete aplikaci udělat, jak jsme se bavili. Řeknu tady název, řeknu Nendlovka, kde jsou, tak si tady dám capture location, nějakýho mého zdroje na notebooku vzal ten prohlížečku na nějakou lokalitu, co tam budou, si myslím, podle IPčka bych chtěl, nicméně vy to dostanete z GPSky na vašem zařízení, nějaký zařízení, tady budu se usmívat. Teď co? Ten si fotit. Mně to nefotí, ale vám to asi fotit bude, ne? Já fotím, jo, fotí to. No, ano. A já se taky fotím. Sakra. Mně nefunguje i cancel. No, to vám nefunguje. Na ty získání těch souřadnic, to funguje. Jo, mě taky funguje. Získání souřadnic by vám mělo fungovat. Ale tak já jsem si teda trošku tady... Aha, já jsem si tady nepovolil, nepovolil. Ale proč, my jste tady na notebooku to není úplně spolehlivý, my jste to tady zase po nakrcení, takže se nula. Já jsem vyřízený, já musím jít znova. Fotit nebudu, já mám bez fotky. Tak mapa, a jak funguje mapa, funguje tak, že vezmu ten bod, který tam je, a někam si ho pošoupnu. Jo, to byla ta idea, takže já už tady budu nějak to. Capture location, komu nefunguje capture location, nemá se po lokalizaci na telefonu.
využívá ten Android, to znamená to, co máte na tady v Androidu, tam funguje. Fotka nebude, tady já si třeba vezmu a řeknu, že byli tady dole hnedka, tak já si možná takovou příba na svůj dům, tady dolů. A nějaký sketch, můžete si tady něco nakreslit, to uvidíme, tak já tady nakreslím třeba ženský domeček. Zlepšil se nezvládl, hlavám se, ale domeček se nějak udává. Vy můžete nakreslit něco hezčího, vy máte dotykový displej, to bude pěkný. A teďka to nějakým způsobem odešlu. Tak nějaký procesy, dostal jsem všichni nějaký udělali. Teď bych chtěl podotknout, jo. Tohle to je ta kordová, jsou to nějaký defaultní komponenty, které tam jsou. Pak když chci říct, chci tam mít OpenStreetMaps, místo Google Maps, chci tam mít nějakou chytřejší geolokaci, která mi bude třeba dělat nějaký prostě vektory na té mapě, cokoliv takového. Pak když to je nějaká webová technologie, kterou jsem schopný dostat do HTML, tak to tam dostanu. Tak, tam se nahoře fotí, tak se podíváme, co z toho vypadlo. Já už jsem tady někde odeslal, takže já si tady poslou tady aplikaci. Tady mám nějaký, tak a podíváme se. Tak, tím pádem, co tady můžu udělat, ve chvíli, kdy mám ten formulář, to znamená, mám tady nějaký ten phone project, minutu mám, tak za minutu spustíme GIS Hackathon project a podívám se na nějaký submissiony, jestli mi někdo něco z vás poslal. To by mělo být takový důležitý, že to bych mě ještě před pisou stihnout. Tak, to nějak načítá. Jsem zvědavý, že jsem od vás něco dostal. Jo, je tady spoustu věcí. Někoho si zkusíme otevřít. Tak, je tady nějaký submission. Fotka. Někdo nám tady... tady dáme lololo, tak pěkně, co nám tady poslal. Poslal nám tady fotku, mám tady kde jsou, je tady nějaká lokalizace. Je tady lokalizace, kde tu věc vidím. Namaloval nám tady prasátko, hezký. Jo, to znamená tady, tohle to je nějaká předělaná věc. Já získám mám věci z těch zařízení, jsem schopen si tady nějakým způsobem dělat nějaký ty submissiony, nějakým způsobem prohlížet. Jsem schopný si z toho udělat tady nějaký PDF, to znamená, udělám si tady PDF s prasátkem, on se mě vygeneruje. Jo, mám tady nějaký PDF, kde musím nějaký jako report, se tady usmívám tady, mám tady prase. Tak, jo, co jsem se tady snažil demonstrovat? Poměrně rychle jsem schopen udělat takovou primitivní věc, kde pozbírám nějaký data, pozbírám nějakou geolokaci, pozbírám obrázek, cokoliv dalšího, co potřebuju. Dostanu to na server někde, který mám centralizovaně spravovaný, jsem schopen s nima na tom pracovat, jsem schopen to vyexportovat jako CSVčko, posledat to někam do databáze, uložit někam ty fotky, uložit někam tu geolokaci a tak dále. No. A to bylo asi předtím tohohle cvičení, to znamená vyzkoušet si jednoduché věci, tady jdou samozřejmě jednoduše. Když přijde na ty složitější věci, to znamená, chcete dělat nějakou sofistikovanou aplikaci, pravděpodobně jdu nějakého nativního vývoje, už to není, jenom tady aplikání pár nějakých formulářů.